Rychlík proti osobnímu vlaku vyjel dnes odpoledne na trati u Nezvěstic na Plzeňsku. Srážce souprav zabránil až takzvaný generální stop, tedy automatický bezpečnostní systém. Všichni cestující jsou v pořádku. Další podrobnosti už má Daniela Tunklová. Danielo, já tě zdravím. Je už jasné, kdy náhradní autobusová doprava skončí a vlaky znovu na trati pojedou? Dobrý den, jediné, co zatím víme, že to bude ještě dneska, ale přesný čas nám tady zatím nikdo nebyl schopen říct. Všichni teď čekají na pokyny vyšetřovatelé. Kolem 5:00 sem teprve přijeli dronaři, kteří celou tady tu událost snímají právě pomocí dronu, a to kvůli vyšetřování. Ten vlak za mnou, to je rychlík R669, který jel z Plzně do Českých Budějovic a který právě kolem 14:30 najel na stejnou kolej, co protijedoucí osobní vlak z Nepomuku do Plzně. Jak už zaznělo, nikomu se nic nestalo kvůli tomu, že zafungoval automatický systém generální stop a ty vlaky zůstaly stát 250 metrů od sebe. Ve 3:00 z rychlíku hasiči Plzeňského kraje a také drážní hasiči evakuovali 130 lidí. No a jak už zaznělo, tak ta přerušená doprava, tak tu nahrazují náhradní autobusy. Podle těch prvotních příčin to vypadá, že vše bylo v pořádku, že technologie fungovaly a opravdu zabezpečily, zamezily tomu střetu těch vlaků. Takže podle těch předběžných informací, které máme, tak by se mělo jednat o selhání lidského faktoru. Oh.